Pojďme se vrátit v čase 10 let zpátky, 20 let zpátky, 30 let zpátky do vašeho 8letého malého já. Čistý potenciál, neomezené možnosti, všechny okna, příležitosti jsou otevřené a měli jste své přání a sny. Kdyby se teď ta 8letá verze vás objevila za vámi, otočila se na vás a podívala se na vás, byla by na vás pyšná? Řekla by si to malé dítě, tohle je to, čím chci být? Pokud je odpověď ne, tak je čas se sebou sakra něco dělat. Právě teď je ta příležitost, kdy můžete být nejlepší verzí sebe sama. Neexistuje jediný důvod, abyste nebyli ten největší dříť ve své místnosti. A je úplně jedno, jestli jde o cvičení ve fitku, o to, jak se staráte o svoji rodinu, nebo o to, jak se učíte na zkoušky. Je k tomu připojeno vaše jméno a to by mělo něco znamenat. Existují dva typy bolesti. Bolest, která vás zlomí a bolest, která vás změní. Tady ve fitku to je ta bolest, která vás změní. Ta bolest, která vás zlomí, je to později v životě, když budete vědět, že jste mohli udělat víc, že jste mohli být někde jinde. Neexistuje žádný důvod pro to, abyste byli ten největší dříč v té místnosti kolem vás. Běžte si za svým a nelitujte žádného okamžiku svého života. Pokud máš nějaký cíl, jdi si za tím. Jdi si za tím a nevzdávej se, protože pokud budeš akceptovat průměr a nebudeš pokračovat, tak jak budeš stárnout, bude čas dál a dál a okna příležitostí se začnou postupně zavírat a ty budeš velmi dobře uvnitř vědět, že jsi mohl udělat to a mohl si udělat tamto. To je živoucí noční můra. Tak vstaň a běž za tím. Pokud věříš, že v sobě máš potenciál a ty dobře víš, že ho v sobě máš, tak se nevzdávej. Chyť svého kamaráda a řekni mu, kámo, jdeme na to, budeme bojovat, když se ti nebude chtít, já tě nakopnu do zadku, když se mi nebude chtít, ty nakopneš do zadku mě, ale nikdy neakceptujeme průměr. Jestli tohle neuděláte, můžu vám slíbit jednu věc, bude vás to pronásledovat do konce vašeho života, protože budete vědět, že jste v sobě měli potenciál udělat něco, co jste nenaplnili. Vždycky, když děláš na něčem, na čem ti záleží, slib mi jednu věc, že uděláš vždycky něco navíc, co už si nemusel. Jednou uděláš něco navíc a neudělá to nic moc rozdíl, ale udělej to několik let a je to jako investice do správných akcí. Místo bezdomovce z tebe může být milionář. Be effective. Jsi tím, co děláš opakovaně každý den. To znamená, to, co děláš, tím se staneš. Pokud je výjimečnost něco, o co usiluješ, pak to není náhoda, ale pouze návyk. Šampioni se nerodí, šampioni se tvoří potem, krví a nekonečnou dřinou. Jestli chceš nějakou věc změnit, musíš nejprve změnit to, jak se na tu věc díváš. Musíš změnit svůj přístup, svou odpovědnost a svůj zápřah. A tímhle způsobem se dostaneš ke svému cíli. Tohle je naše arena, tohle je naše laboratoř. Šampioni se netvoří v aréně se styčenou rukou. Šampioni se tvoří tisíci hodin za zavřenými dveřmi, kdy dřou a potí krev. Tohle je to, co tvoří vůli. Slyšeli jste někdy biceps šampiona? Nebo stehno šampiona? Nebo úzký pas šampiona? Ne, vždycky se říká srdce šampiona. Proč asi? Pokud pro tebe dnešek není výzvou, nemůžeš očekávat, že tě někam posune. Tvoje nejlepší hodinka bude právě po té nejhorší hodince, kterou zažiješ. Proč? Protože když se dostaneš skutečně dolů, na dno, všichni tě opustí, všichni přátelé. Zůstaneš sám, ukáže se, kdo v tobě je. Budeš to ty versus ty a jelikož jsi na dně, můžeš stoupat pouze vzhůru. A když se odrazíš, nakonec se vždycky dostaneš na hladinu. Běž si proto. Říká se, že žijeme jen jednou. Ale pokud žijeme správně, jednou je dost, přátelé. Slyšeli jste ten příběh o tom chlapkovi, který to vzdal? Ne? To bude tím, že o něm neslyšel už nikdo. Přestaň být otrokem svého dne, staň se jeho mistrem, veď svůj den. Buď tím jedním ze sta, který má neoblomnou víru sebe sama a věří, že to dokáže, místo aby pořád dokola říkal, já plánuji udělat tohle, plánuji udělat tamto, zvedni prdel a makej. Přijde ti to těžké, přijde ti tahle cesta těžká. Garantuju ti, že mnohem těžší je dívat se na svůj život zpětně a vědět, že jsi hodil ručník do ringu. Tohle možná bolí, ale zítra vstaneš a probudíš se mnohem silnější a půjdeš dál. Bojuj. Život je plán akce. Garantuju ti, že jestli nemáš svůj vlastní plán, tak ti někdo použije jako součást plánu jeho.